Takže jsem na Bojově, na Bojovském potoce. To je kousíček od zastávky. Jakový, autobusový. Docela profláknutá lokalita, co se týče ryžování. Tak se teďka schválně jdeme podívat, co nám věnuje. Asi se vrátím kousek tamhle pod most. Tam teoreticky by něco mohlo být, uvidíme. Jsem u potůčku. Pěkně jsem se vymáz, protože jak je zima, všechno roztálo, ten sníh do včerejška, tak zbahno do sklouže. Tady se podívám u mostu, se podívám tady, jestli by to bylo nějaký zajímavý místo. Ale ryby. Když ten most asi nebude úplně, když tenhle ten náplav by možná stál za to překopnout. Ale asi na to prdím. Podívám tam k těm kamenům, jestli za nima něco není. Tam by teoreticky něco mohlo být, ale asi to nebude žádná sláva. Jinak je tu vidět, že se tu rejžuje 100%, protože no, je to docela hloubka. Protože tady je vidět na zemi spousta vyházený hlušiny. Tohle to je přesně od zlatokopů. Tady je to krásně vidět. No, myslím si, že tady ta díra bude taky od činnosti zlatokopů. A ještě tady byl takový pěkný důlek, který teda já nechám na pokoji, ale to je taky zlatokopecká díra. No, projdu si to tady, najdu si nějaký pěkný místečko. Tady, jak se ten potok do oblouku otáčí, tak tamhle nebude nic, tamhle v podstatě ta voda moc zrychluje a všechno to zlato odnáší. Zajímavý by mohlo být tamhle za tou skálou, kdyby se koplo, ale tam úplně se nebudu rejpat, protože se nechci brodit. Ale zajímavý by mohl být tenhle ten náplav. Když je to projdu, jestli nenajdu nějaký lepší místo. Tohle místo přímo svádí. A ono je to i vidět. Že tady rozhodně někdo kopal. Jo, že zasáhnu to do toho břehu. A tady je krásně vidět kopeček, ty hlušiny vyházený. Přesátný. To je vlastně úplně ten nejhrubší podíl, který člověk nechce. Krásný kameny ohlazený. No já si myslím, že já se přesunu. Krásný křemen, vždycky obdivuju tu nádheru prostě. A koukám, jestli tam nějakou zlatinku náhodou na něm neuvidím. Myslel jsem si, že bych si to rozložil tady, ale tahle bych daleko spláv a to se mi úplně nechce. Takže možná se kousíček vrátím. Uvidím. Nějaký místečko najdu a pak si videa z toho určitě k tomuhle tomu přilepím. Rejžovat budu tady. Tady v této zátočince mezi těma velkýma kamenama, protože si myslím, že i když teda ten prout je tady dost rychlej, tak tady by se to mohlo točit. Něco tu bude. A splav si nainstaluju tady na tu slabší část, kde je ten průtok ne tak velký. Takže jdem na to. Trošku bojuju s tím, jak přesně nastavit ten splav,
se týče toho kovu. Takže on má v podstatě dvě pozice, jak se dá nastavit. To je prout, tak ve směru proudu, aby to jako vyhodilo, zapadlo za to, že to tam udělá vírek, anebo obráceně ve směru proudu, že bude nastavený jako řezná hrana, že to zapadne pod něj rovnou. To, co je těžký, že ho ani nepřeleze. Jo, zkouším obojí, ale vypadá to, že spíš lepší je ta pozice jako řezat proti proudu, takže proud teče takhle a ty kamínky zapadávají na gumu pod ten tahokov. Doufám, že je to vidět takhle versus takhle. Takže splav je poskládaný. Přemýšlím, že když si otestuju všechny materiály, které mi vyhovuje nejvíc, tak si vyrobím nějaký, který bude natvakávací, protože to skládání a šroubování je strašně zdržuje a připravuje člověka o čas, který by mohl věnovat samotnému rejžování. Mám připravenou nádobu na šlich, protože tady to začišťovat nebudu, na to nemám čas. Aha, výborně. Tak jdeme znova rozložit a dát tam chybějící součástky. Druhý pokus. Samozřejmě tady už si hrázíčku dělat nemusím, ale co je důležité, aby ten splav neuplaval. Já ho možná on ten přítok není vůbec špatný. Většinou dešní tím, že se přes ten splav dá nějaký pěkný plochý kámen. Je docela pěkný. Je to. Průtok zpravený je celkem rovnoměrný, pak to ukážu na kameru za chvíli. Ještě trošku zvýším. To bylo v nějaký rovině. Lenová jak smrt. Řekněme, že to máme, unáší to hodně rychle. Prostě ten proud z té vody by mohl ty latinky tlačit hezky. K tomu gumě. Ještě vypodložím trošku. Zdravím, ať mě to tady pak nedělá hrázičku a navdá.
se nasměrníme ten proud. Až to tu vlnku dělá rovnoměrně. A jdem na to. Zalíz do těch rukavic, to je boj. A pěkně prodřený, bude muset brzo vyhodit, koupit nový.
trošku se zanáší a on se vychystí. A už se čistí. Zatím zlatinky nevidím. A jedna. Ne, to nebyla zlatinka, ale on se tam něco chytne. Toho bych se nebál. Tady jednu vidím. Mám jenom 4 minuty záznamu, takže ty vstupy budou krátký. No, takhle to tam fedruju. A nevím, jestli je to vidět na kameru. Ty těžký zrnička se tam drží, jestli je to zlato v tomhle proudu, těžko říct. Jako. Tady to vypadá, že zlatinka bude. A není vidět. Není vidět na kameru. Tak čas se mi bohužel naplnil. S kytkem jenom jeden kyblík, měl jsem na to zhruba hodinku a půl s tím nalezením místa a podobně se tím, no tak nějakých 50 minut rejžování čistého času. No teďkom vlastně jenom rozdělám ten splav. Opatrně ho zvednu, ten šlich si tady spláchnu do kyble, z kyble do nádoby. A vyrazím ku domovu. Krásně vidět. Tady je vidět další. Takže něco tam bude. Doufám, že si je nevyhodil len. Splav je potřeba rozebírat opatrně. Člověk přišel o ty zlatinky. Šroubky si z toho vyberu doma. Stranou tady jenom. Jenom dva, aby mi drželi ten tahokop. Plavová pámec. Normálně. Tamhle. Tak se dalo vypámec. Tak jeho pámec je zachráněna. Na závěr videa sem potom dám fotky ze začištění. To zlata, tak uvidíme, co z toho bude nebo nebude.
Tuhle